názoru, protože dříve než začne hrát kapela Jelen, tak tady máme vyhlášení soutěže. Já tady vítám Tomáše Milatu z Nano Snowboards, protože ten nám dal do soutěže 2 snowboardy a minimálně jeden dneska získá nového majitele. A proč to bude minimálně jeden a možná 2, to vám vysvětlím sám. Zdravím všechny, dobrý večer, jak to tady dneska žije? Kdo z vás v zimě na něčem jezdí, ať už na lyžích nebo na prkně? A stalo už se někomu, že nějaké prkno někdo zlomil? Zlomil? Tady máme nějakého, kdo zlomil. Jasně, kdo už někdo pak vítá nějaké pelety nebo raily a takhle, se to stane. Ale ne, pokud budete mít Nano Snowboards. Je to česká značka z Brna, kterou tak trošku zastupuju. A máme tady teďka chvilku, abych vyzval někoho z vás, kdo si troufne a zkusí to prkno zlomit. Komu se to podaří, tak si může potom jedno s vlastním designem rovnou objednat. To je druhá super věc u Nano Snowboards, že děláme i vlastní designy už od jednoho kusu, takže si můžete navrhnout desku, jakou chcete, dát si na ní fotku svojí ženy nebo cokoliv. A máme tady nějakou soutěžícího, nějakého pořádného siláka, kdo zkusí to zlomit. Pojď, neboj, pojď, tady mám. Ale můžeš si udělat vlastní design, můžeš si ho nechat podepsat, dát si tam fotku ženy, jak se jmenuješ? Já jsem Tomáš, teda. Čau. Čau, já jsem Pavel. A jezdíš na prkně? Jezdím na prkně. A dáváš nějaké pořádné polety, nebo tak pohoda, projet se? Čistě freestyle. Jasně, jsem tam i u nějakého freestylu, když najedeš takhle krásně hranu na šutr, tak můžeš vytrhnout hranu. I to se mi u jednoho prkna stalo, ale nemám na to. No, pravidla jsou jednoduchá. Vlastní vahou tady na tom povrchu, jakkoliv ho můžeš páčit, ohýbat, lámat, tlačit, zkoušet cokoliv. Pojď do toho. Zatím chvilku počkáme, až nám donesou výsledkovou listinu a budeme losovat z čípů z dnešní soutěže. Pořádně se o to hní, pořádně to. Už tady máme teda losování, jak se vám zpátky. Tak já to jenom upřesním, že jeden ze závodníků dnešního Steel Runu, který byl součástí My Day, tak toho vylosujeme a ten získá ten druhý snowboard. To znamená, jeden snowboard získá jeden z běžců, druhý snowboard získá Pavel, pokud ho zlomí. Já poprosím naše sličné asistentky, aby losovali. Je tady ještě někdo, kdo by si chtěl vyzkoušet zlomit tento snowboard? Nebo ženy klidně můžou 2! Ano, takže vítáme na pódiu druhého uchazeče o zlomení snowboardu. Mně to začíná připadat trochu nebezpečně, ale... Ano, takže další člověk, který to chce vyzkoušet, pokud byste ho neznali, toto je Michal Sedláček, jeden z organizátorů a tajný dívčí sen poloviny žen na Gimplu. Takže vítáme Michal. Dobře, já bych skončila. Nebo je tady ještě někdo, kdo si myslí, že to zvládne? Já bych se spíš zeptala Tomáše, jestli se to už vůbec někdy někomu podařilo. No, jako vlastní vahou těla se to ještě nikdy nikomu nepodařilo, pokud naletěl někde 50 metrů a to potom skončil ten člověk jako špatně, nebo takhle, jo. No, jestli to chceš ještě zkusit, tak počas vysílání můžeš dámat.
Já vám jenom... Ježiši! Já tě jenom poprosím, jestli bys to šel prosím zkoušet tady dolů radši. No, možná se to nepodařilo, ale byla to hezká show, tak můžeš zkusit ještě jednou. Takže asi ne, nejde to. No, přesvědčili jste se, že to nejde asi. Jinak pokud je budete chtít, tak jsme domluveni s Blackcombem, měli by tam být letošní zimu na půjčení, na test, takže klidně si je tam potom můžete půjčit, můžete je vyzkoušet, můžete si je tam objednat, můžete si dát vlastní design, takže Blackcombu, nebo tady u nás, a jdeme teda losovat. Tak, my už jsme s holkama vylosovali, je to číslo 31, závodník číslo 2, což podle naší tabulky je Věra Mádlová. Tak se ptám, jestli je tady někde Věra Mádlová. Počkejte, musíme tomu dát ještě chvíli čas, takže... Ano, Věra je tady. My moc gratulujeme. Já se tě zeptám, jaké jsou tvoje pocity z této úžasné výhry, kterou si určitě nečekala. Jsem totálně překvapená, protože nesjezdím na snowboardu nejezdím, takže to je zajímavý. A co s tím budeš dělat teda? No, tak to Super, tak jo, tak... Jo, my chceme vědět, z jakého si týmu, odkud si přijela, jak se ti líbil závod. přijela jsem z Brna, z týmu jsem z Kiry, běžela jsem se spolubydlící a bylo to úplně super. Skončili jste na nějakém dobrém místě, nebo spíš jsi spokojená sama se sebou? Byli jsme druhé. No tak to chci super, takže my ti teďka slavnostně přidáme snowboard, který máš od Nano Snowboard. A já bych ještě jednou ráda zmínila pro ty z vás, kteří jste přišli později, že součástí dnešního My Day byl právě závod Steel Run. Takže toto je jedna z vítězek. Tak já gratuluju ke snowboardu. Můžeš si nechat tento, nebo můžeš si nechat natisknout vlastní grafiku zhora, ze spod, jakou chceš, já ti dám ještě vizitku, takže pak tady to vidíš akorát za ten nový, co si objednáš s vlastní grafikou, jo, ať to dáš tomu tady. Takže gratuluju. A všem hezký zbytek večera a dobře se bavte, já to budu někde mezi vámi. Super, já děkuji Tomášovi. A ještě předtím, než začne zvučit kapela Jelen, tak jenom nějaký dojem ze závodu Steel Run. My jsme si ptali Tomáše Sedláčka a jeho bráky Michala, jak jsou vlastně spokojení se závodem, protože oni ho pořádali. A Michal se mi vyjádřil takto, cituji, bylo to na zhebnutí, ale všichni to dali. Takže já děkuji všem, kteří se to účastnili a doufám, že přijde